A ty děti mě kopou, fackou, štípají, nadávají mi. Jako ty děti by měly jako nebrat nějak normálně, nejsem jiný než ostatní. Mám jinou barvu pleti a to je jako všechno. Když jsem řekla spolužákům, že jsem Romka, potom už to změnilo jejich povahu. Sedla jsem si s jedním klukem do lavice a on mi začal nadávat, že jsem cigánka černá. Když jsem to řekla paní učitelce, ona řekla, a nejsi? Není to nic příjemného, když vám nadává 20 lidí do cigánů a do černých. The system doesn't grasp and react to the challenges Roma children face every day in their school environment. In order to show you how urgent the situation is, we will be sending you more videos of more testimonies of more Roma children having an experience in the education system.